Ahoj všichni, zdravím vás ze Singapuru, který mě bohužel přivítal deštěm, ale to vůbec nevadí, protože mám teďka totální radost, že tady od toho autobusového nádraží je jedna burgerárna veganská, kterou stalkuju na Instagramu už strašně dlouho a jediná je v San Francisku a tady, takže se na to fakt totálně těším. Musím tam nějak dojít, protože prostě bohužel totálně leje, takže vůbec nevím, jak to udělám. No a mám strašný hlad, protože už je skoro 17:30 a já jsem dneska jedla jenom nějaký snacky po cestě a takhle nestihla jsem se udělat žádný pořádný jídlo, takže myslím, že ty burgery budou fakt skvělý. Yes, jsem tady. Jen tak mimochodem, když jsem říkala, že je to kousek, tak 72 km. Dávám si tady tuhle nějakou specialitku, byla mi doporučena, vypadá to úžasně. Jako ten sram, sour Jaký byl burger? Byl dobrý, ale já jsem čekala prostě něco trochu jiného, protože vím, že americký burger jsou takový jako hodně takový velký junk a jsou takový jako opravdový. A čekala jsem, že tohle bude podobný, ale byl takový jako zdravý. On byl mi normálně chutnal, ale já jsem od něj čekala prostě něco jiného. Jako pořád to bylo dobrý, ale uvidíme. Já jsem psala na veganskou skupinu Singapur. A oni mi říkali, že tady jako je to fajn, ale že to není ono a poradili mi ještě jiný burgery, takže někdy zítra nebo pozítří se tam určitě budu kouknout. Každopádně ten burger, ty corn chips a ještě k tomu bylo pití, stalo dohromady 270 korun, ale prostě Singapur, takže jako tady už to nebudou takový pohádkový ceny jako v těch ostatních zemích, ale co se dá dělat, jsem tady 6 dní, tak si to užiju a potom už zase budu v klidu. Já se omlouvám, že se ta kamera tak třepe, ale jak mám ty dva batohy, tak prostě jdu jak totální slon, takže se to bohužel bude trošku třeba ten obraz. Chci vám říct jenom, že teďka jdu ještě do jednoho italského veganského bistra, jmenuje se to Brown Eyes a mají tam jakoby veganskou pizzu a těstoviny a zmrzlinu a všechno možný. A jak jsem celý den nejedla, tak mám ještě hlad i po tom burgeru. Takže si tam zajdu, počkám, než moje kamarádka skončí v práci, protože končí nějak v 9, takže na ní asi počkám tam a potom se nějak sejdem. Já jsem vám, teď nevím, jestli jsem vám říkala, že se tady vlastně sejdu s kamarádkou. Mě z toho vlogování asi upadne ruka, já jak to mám takhle nahoře a mám na tom ty batohy, tak to je opět masakr, takže já teďka budu mít takový tady. Tak trošku to nízko. Abych vám teda řekla o té kamarádce, tak ona je z Japonska a zrovna se tady jako přestěhovala, což je úplně skvělá náhoda. A my jsme se poznali asi 6 let zpátky v Americe na Havaji, protože jsme spolu byli ve škole. No a potom jsme se viděli v Japonsku, jsem jí byla navštívit, ona byla za mnou v Česku a teďka jsme se neviděli už snad 3 roky. Takže se na ní opravdu těším a je to úplně fakt skvělá náhoda, že se zrovna teď přestěhovala tady a já jsem zrovna byla takový kousek od Singapuru, takže jsem vlastně mohla přijet. Vypadá to, že jsem tady. Tak myslím, že je jasné, co si dávám. Brownie. Vždycky nejlepší možnost. Wow, sledujte to. Dokonalost. Tahle zmrzka se jmenuje Snow White. Aby ochotáte brownie. Tak tohle je oficiálně nejlepší veganský brownie, který jsem měla. Když ještě je dokonalý. A teď to zmrzku.
super, super. Dobrý ráno, nám tady zase leje, bohužel, a koukala jsem na předpověď a vypadá to, že bude lejt celou dobu, co tady jsem. Takže to budeme muset nějak zvládnout a budu muset se jít kouknout na ty různé věci, které jsem chtěla vidět nějak vždycky v mezičase, kdy nebude pršet. Každopádně jsme se rozhodli, že půjdeme do muzea, protože tam aspoň nebude pršet. Jsme dorazili k Národnímu muzeu a dokonce přes toho pršet. Jej! Tohle je sejka. To je vždycky nějaká televize a u toho je takové sluchátko a můžete se to vzít a poslouchat. Story of the Forest. My jsme právě na cestě do té druhé restaurace, kde mají ty extra mega super dobrý burgery, který mi všichni doporučili. A Sejka nikdy neměla veggie burger, takže dneska bude její první veggie burger ever. Mňam, mňam. Já se dávám tenhle burger a Sejka se dává tady ten cheesy burger. It's good? Oh, it's so nice. Is it really cheesy? It looks really awesome. It's so nice. I'm glad you like it. Is it? Is it like fishy? Oh. Tak jdeme zkusit tady tu obrovskou věc a vůbec nevím, jak si do toho kousnu. That's really good. Oh my god. Mnohem lepší než ten včera. Výborný. Mňam. Tenhle rok je čínský rok kohouta, takže tady všude uvidíte kohouty. A my teď jdeme do Chinatown. Tak tady začíná Chinatown a je tam strašně moc lidí. Ananasíky! Dlouho jsem neměla třtinovou šťávu, takže si asi dám. Yeah, they have it in Cambodia. Oh my god. Jestli si pamatujete, jak jsem zkoušela tu žele z toho grass chili,
tak tady tohle by měla být ta rostlinka, ze který se to dělá. A teda nevím, jestli se to dělá z té rostliny, anebo z kořenů, nebo tak, to se musím ještě kouknout, protože to je fakt zajímavý. A tady máme ten pandan, který vždycky jsou jako ty knedlíčky a takovýhle věci, tak to by mělo být tady tohleto. Je, tady mají želvičky. Hello. I think she's gonna eat my finger. Look at this. Oh. Oh my god. Nějaká zákeřná palma. Tohle je ostrý. Tohle by měla být rostlina, na který roste dračí ovoce. Máme nějaký červený bambusy. My jsme je viděli už jinde, ale má úplně skvělou barvu. Tady jsou takový nějaký zvláštní kytky a to má tak 80 cm v průměru podle mě. A z toho jsou takovýhle kytky, které vypadají jak nějaký monstra. A tady tohle je šílený úplně. Už je čas večeře a my jsme toho dneska hodně nachodili, takže si zasloužíme úplně super večeři. A mně bylo doporučeno, že tady je korejská vegetariánská restaurace. A mají tam mý nejoblíbenější korejské jídlo, kimchi jjigae. A neměla jsem ho víc než 3 roky, protože ho nikde v Praze nedělají veganský, takže se na to úplně neskutečně těším. A bude to úplně dokonalý. Já bych miluji tady tohle korejské sezení. A jdu se sednout na rajče. Where is the kimchi jjigae? Kimchi jjigae! For kimchi lovers, yeah, that's me for sure. Takže tady mám rejži ke svému kimchi jjigae. A to je vlastně taková polívka a obvykle je tam rybí vývar. Takže proto to není nikde veganský. A jsou tam houby, je tam kimchi a všechno možný. A tady jsou sides, dva takhle. Tohle je tteokbokki, to jsou takový rýžový rice cakes, se to jmenuje, nevím, jak to mám říct česky. A je to zase v pálivý omáčce. A tohle je japchae, to jsou takový těstoviny se sladký brambor a je tam vlastně vždycky zelenina a je to smažený na pánvi, je to moc dobrý všechno. A my už se to jdeme všechno dát. Tady v tom supermarketu mají různý vegetariánský, tady je kuře, ryba, tady nějaká kachna, tady jsou kidneys, jako co hustý. Sojový míčku. My jsme si dnešek úplně úžasně užili. Já doufám, že jste si to video užili taky. Musím vám ještě říct něco k tomu jídlu. My jsme se snažili si říct, jako jestli ty burgery byly lepší, nebo jestli ta korejská restaurace byla lepší a bylo to takový jako korejská burgery, korejská burgery, korejská burgery. Prostě jsme se nemohli rozhodnout. V obojí bylo úplně naprosto úžasný a pokud někdy budete v Singapuru, tak to určitě vyzkoušejte. Já si myslím, že do té korejské se ještě minimálně jednou vrátím a vyzkouším ještě nějaký další jídlo, protože tam mají ještě druhý mý oblíbený jídlo, jsou takový, to se jmenuje jakoby černý nudle to jsou. A oni to sice dělají v Česku, ale zase to nedělají vegetariánský, takže to bych si úplně mega dala. A bylo to opravdu výborný, ten burger byl dokonalý, já jsem strašně ráda, že sejce to chutnalo. Jako, že to chutnalo mě, to je prostě v pohodě, jo. Ale já jsem hrozně ráda, že to byly takový její
jakoby skoro první jídla veganský, který ona vyzkoušela a úplně jí to moc chutnalo a říkala, že do toho, do té burgerárny, že tam půjde a zkusí fakt jako každý ten burger, že je hrozně zvedavá, jak všechny chutnají. Takže to jsem úplně strašně ráda. Je to fakt skvělý, když jako někoho vezmete na nějaký veganský jídlo a jim to chutná, protože ona mi říkala úplně, no já jsem myslela, že jako, že veganský jídlo je takový jako mdlý a takový jako divný a takový tohleto, takže prostě skvělý, zase jsme vzdělali jednoho člověka, protože my vlastně, když jsme se naposled viděli, tak já jsem ještě nebyla veganka, to byly skoro 4 roky zpátky jsme se viděli, takže to jsem ještě vůbec, jako já ani nevěděla, co je to veganství pomalu. Takže to už ode mě bude asi všechno, už jsem se vykecala dost a já doufám teda, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě mi dejte like. Vokomentujte, jaký dobroty byste tady chtěli zkusit a jak se vám tohle video teda líbilo. No a sledujte mě na Instagramu a na Facebooku, protože tam dávám spoustu fotek a mějte se krásně a vidíme se zase zítra. OK, jsem trošku blázen.